Mi 26 let, bydlím v Ústí nad Labem a hledám lásku. Baví mě teda počítačové hry hodně, pak mě teda baví taky jako filmy, komiksy. Hodně mě baví komiksy. Bych chtěla, aby teda ta moje jako láska, tak aby jí bavily taky komiksy nebo filmy. Jak by měla moje partnerka vypadat? No, mně to je vlastně jedno. A mně to je jedno, hlavně aby byla hodná, měla mě ráda teda, protože ta láska jako jinak bez toho nejde podle mě. Sexuální zkušenosti jich jako moc nemám, moc holek jsem neměl, to vlastně žádnou, takže v tom jsem jako potřebuji, aby mě ta partnerka jako učila, aby mě to naučila, aby mě měla ráda taky, aby měla ráda filmy hodně. Jinak jako podle mě jsem přitažlivý kluk a mrzí mě, že holky mě jako nemají moc rádi. Chtěl bych teda jako nějakou holku, abych měl teda tu lásku a jsem sám takhle a jsem moc sám a potřebuju lásku. Ta láska je důležitá podle mě pro ten život, jo. To vidím v těch komiksech, tam taky mají všichni lásku. Všichni tam mají lásku a já ne. Chtěl bych hodnou partnerku. Kdybyste chtěli, tak napište na Facebook. Tam můžeme si dát třeba rande. Můžeme jít na nějaký film třeba pěkný, do kina. Uvidíte, že jako mě budete mít rádi, že jsem jako hodný kluk a jsem hodný kluk. Myslím si, že určitě po tomhle videu snad nějakou lásku jako seženu. Jsem teda na všech seznamkách internetových. Tam mi nikdo nepíše. Nevím proč. Všem tam píšou, a mě ne, prostě. Já asi nevím rady už, já chci partnerku. Chci mít taky tu lásku na celý život. Protože to je důležitý. Takže kdybyste chtěli, protože si myslím, že po tomhle videu určitě budu spoustu holkám líbit, mi napište na Facebook, na moje stránky, nebo na osobní profil, tam toho mám hodně. A můžeme teda jít na to rande, jak jsem říkal už. A můžeme prostě mít hezký život, jo. Takže mi napište a kdyby si chtěl rozloučit teda, děkuju, že jako mi fandíte, abych tu lásku našel. Vám přeju, abyste taky našli tu svoji lásku. To je asi všechno, no.